Moc hezké přistání, Karle. Raději teď ale jeď domů a podívej se, co se tam děje. Gary zrovna doručoval dřevo na stavbu observatoře. A vypadá to, že celý náklad vysypal. Asi neměl unavený řídit. Auta teď nemohou přejet přes cestu. Vymyslíš něco, Karle? Myslíš, že s tím dřevem dokážeš pohnout? Asi se zasekli. A jo, že se přilepili lepidlem. Napadá tě něco, supernákladňáku? Bude to chtít proměnu? Super nápad! Buldozer. Teď s tím určitě dokážeš hnout. Pěkně. Haha, super nákladňáku. Musíš je znovu naložit Garymu. Cože, Marley? Máš nápad? Marley, ty se neumíš nepředvádět, viď? Jasně. Raději to dřevo odvezeme do parku. Gary, jsi v pohodě? Ale ne. Z Garyho nákladního prostoru se zase vysypalo dřevo. Autíčka, jste v pořádku? Nebojte se, autíčka, super nákladňák vás dostane ven. Supernákladňák použije telekinetický paprsek. Není zač, autíčka. Počkat, nechcete se podívat na observatoř, kterou má Ben postavit? Teda. Haha, no jasně, to je celý Marley.